Máme tu první plánovanou tramvajovou výluku v Praze v roce 2019. Tentokrát se jedná jen asi o 350 metrů vyloučeného úseku v ulici Badenyho v Dejvicích, mezi zastávkami Malostranská a Hradčanská, což se dotklo jen 5 linek. My začínáme na výstavišti v Holešovicích, aby jsme si řekli, že když se chceme dostat 12 třeba na Spartu nebo na Letenský náměstí, takže to tak nějak nejde. Ta totiž na Malostranskou jede po své trase přes Čechův most. A to se tady nějak nemáme jak dozvědět. Žádná cedule tady není. Tady taky nic nepíšou. To jenom, když si pořádně prostudujeme jízdní řád, tak zjistíme, jaká je ta odklonová trasa. A nebo to zjistíme až později v tramvaji, kdy nám to řeknou. My jsme s ní tedy jeli na Malostranskou. Zde máme velkou cedli, kde se dozvídáme, že 2, 18, 20 a noční 97 jsou odkláněny přes Pražský hrad, dále do vozovny Střešovice nebo na Prašný most a dále po své trase. To, že je odkláněno tolik linek, nejspíš nenaštve nikoho, protože na Hradčanskou se dostaneme pohodlně metrem a závlek přes Pražský hrad jsou jenom 2 minuty navíc. A možná to ocení turisté, že na hrad je tolik linek. Vadí vám, že je tady ta výluka? No, nějak jsem to moc neřešil, takže nejspíš ne. No. Já jsem si ani nevšimla, že je tady výluka. Radost nemám, ale naštěstí jsem si pomylila tramvaj a chtěla jsem jít na 22, takže mi to vlastně vyhovuje. Když je to potřeba, tak se to musí udělat. No a právě zjišťuju, jestli si lidi myslí, že to je dobře zorganizovaný a tak. Já jsem o tom vůbec nevěděl, ale hned jsem se zorientoval. Taky bych měl říct, proč je tady vůbec ta výluka? No protože se tady měnějí koleje. Pěšky jsem se dostal na chodkovy sady, které jsou zrušeny. Že je zrušená zastávka, kde nic nejezdí, je celkem logické. Ale že nemá náhradu třeba kousek vedle, to mně přijde škoda. Protože pokud někdo nutně potřebuje třeba ke Špejcharu nebo na Hradčanskou, tak je pro něj lepší tam vystoupit a dojít to pěšky. Ano, pěšky, protože náhradní autobusová doprava nebyla zavedena. Ono na druhou stranu, kde zřídit dočasnou zastávku, ve směru z centra by to šlo někde tamhle, ale v opačném směru by to bylo až u Královského letohrádku a to je fakt zbytečné. K této výluce už jsem asi řekl všechno. Dobře zorganizovaná je, informací je dostatek, no, ale mnohdy nejsou pravdivé, protože, jak můžeme vidět tady, když odkrajeme, mají tam ještě nějaké linky špatně. No, ale jinak myslím, že to je všechno dobrý. Všimněte si, že 23 je tady napsaná, že jede na Malovanku, ale ve skutečnosti jede na Královku, jak můžeme vidět tamhle.